Ahoj lidi, vítám vás od další informačky. Zase vám chci poděkovat, že jste objednali, že jste objednali. Děkuju. Jinak někdo mě nahlásil na Facebooku, že mi není 13, takže mi blokovali Facebook, takže budu moct na Facebook jenom když doma bude táta a ten přijíždí jako ne pozdě, ale prostě třeba v 8. Takže se ho budu snažit nějak donutit, aby přijel brzo. Potom chci vám ukázat, co všechno jsem dostal za dárky. Takže jinak byla to ta trampolína, co můj táta dával za video, jak na ní skáču. Pak to byla, ne počítač, ten to nebyl teda, což je škoda, a ne, na ten se viděla. Tak jo, byla to tahleta krásná Logitech kamera, webkamera, C920, mám za to, prostě má úplně krásný obraz. Teď natáčím to tátovou, protože prostě, tak abych vám mohl ukázat tuhle, tak natáčím tátovou. Tak jsem dostal tuhle nervku, nebo spíš, už jsem dostal díl, ale dostal jsem na Vánoce jinou, hodně podobnou. Je to pistole, co střílí takový šipečky, jsou to takovýhle šipečky s plastovou hlavičkou, jen to štípne prostě o hodně lepší jak airsoft či paintball. Vůbec to nebolí, jenom to štípne. Dostal jsem takovou brokovnici, která střílí 2 takovýhle šipky najednou. Vypadá to jak, ne brokovnice, taková, no prostě střílí to 2 šipky. Bohužel se zjistilo, že je rozbitá, a není nějaká závada. Táta má tamhle tu velkou, jak si můžete všimnout, která má momentálně vystřílený zásobník, protože mě zastřelil. A zastřelil mě, protože má asi tu největší z celého, jako z celé naší rodiny. Nervku dostal brácha, máma, brácha, máma, já, táta. Máma s bráchou dostali elektrickou a máma si ještě koupila luk, takže má takový luk na šipky, úplně 8+. A to je asi všechno. Ještě vám chci popřát hodně moc zdraví do nového roku, abyste měli hodně zdravíčka, aby vám všechno vycházelo, abyste třeba potkali svou lásku. Ne, to asi ne. A tak jo, tak ahoj.